jako příslušník ozbrojených sil České republiky slibuji. Odpovědnost. Obětavost. Odvahu. Věrnost. A čest. Budu bránit svobodu a demokracii. V případě ohrožení vlastní nebo spojenecké země jsem připraven pro jejich obranu nasadit i svůj život. Tady jakýkoliv pohyb vlastně po Afghánistánu je tak nějak furt v nebezpečí. Největší strach asi tady je z těch raketových útoků. Naši kluci to umí, tuhle tu práci, baví je to, jsou na to vycvičení. Na místních lidech je vidět, že jsou tou válkou celkem jako zdeptaní. Afghánistán. Země, kde se desítky let válčilo a kde vládla krutá diktatura Talibanu. Před 30 lety chtěl zemi uchvátit Sovětský svaz. Od té doby je v Afghánistánu nestabilita. Američané vstoupili do Afghánistánu po útocích z 11. září 2001, aby zničili teroristy z Al-Kaidy. Válka dnes v zemi skončila. Ke konfliktům dochází jen v odlehlejších částech země. V hlavním městě Kábul je poměrně klid. Situaci kontrolují mnohonárodnostní jednotky. A teď jsme severně od letiště. No vlastně tam je před náma je letiště. Máme základnu. No to je vlastně celý Kábul je před náma na jihu. No tam na východě je německý kemp. A vlastně celý Kábul pěkně před náma tady. Hlavně za Úsvitu je to tady nejhezčí. No a pak když i na západ, když je pěkně vidět jasná obloha, tak ten Hindukuš, vlastně to je prostě nádherný pohoří, takže to jsou panoramata perfektní. Tady jakýkoliv pohyb vlastně po Afghánistánu je tak nějak furt v nebezpečí. No a tady ty akce ohledně odvážení munice z města a okolí jsou docela dost nebezpeční, protože člověk jede mimo tak nějak tu hlídanou oblast, takže na jakoukoliv akci musíme mít sebou doprovod, jak doktorský, tak force protection, to znamená vlastně jezdí s náma doprovod ozbrojený. Vlastně při výjezdech ven mimo základnu tak je nařízeno jezdit ve vestách neprůstřelných a když se zvedne směr riziko ohrožení pro vojáky ISAF, tak si musí jezdit v helmách v autě a podle toho samozřejmě se i upravují počty vozidel a osob. Kapitán Zbyněk Koza je velitelem české jednotky v Afghánistánu. Ženisté a pyrotechnici jsou umístěni na mezinárodní základně u kábulského letiště. Pyrotechnici mají za úkol předejít výbuchům. Proto se říká, když nemají práci, je všechno v pořádku. Dědeček od mé ženy tady byl před 20 lety a stavěl tady cukrovar. Tenkrát to byla země, která zkvětala. Dneska se člověk rozlídne okolo a je to takový divoký. Rozbitý domy, rozbitá vojenská technika, rozbitý cesty, zničená zem. Všude jenom holí kopce, žádný les. Přitom to tady prej všechno rostlo, zelenalo se. Škoda. Škoda. Je dobrý, že je tady teplo, to je velice dobrá věc, ale ten prach je všude přítomný.
takže i na pokoji přes zavřený okno, prostě všechno je zaprášený. A na uniformu hlavně to se musí tak nějak každý třetí, čtvrtý den prát, aby v tom člověk bez vydržel. Taliban je držený kousek dál od Kábulu a zatím tady nebylo nic, nějaký kontakt s ním. Největší strach asi tady je z těch raketových útoků, tak nějak. No a ve městě vlastně je zakázáno chodit na nákupy, takže vlastně veškerý to riziko je omezený na minimum, aby jsme se nedostali do kontaktu s těma lidma, kteří by mohli nám nějak ublížit. Česká republika zde má za úkol zabezpečit pyrotechnickou ochranu letiště a od 1.11. byl náš úkol rozšířen ve prospěch celého operačního prostoru v Kábulu. My máme teda konkrétně na starosti útoky raketový na základny ISAFu, výbušní předměty na vojáky ISAFu. Takže co se mě týče, tak si myslím, že jsme tady užiteční určitě, protože naši kluci to umí, tuhle tu práci, baví je to, jsou na to vycvičení a je to konec konců naše práce. Se dělají rekognoskací míst, kterým aby jsme eventuálně mohli při možném zásahu projíždět. A dělá se to z toho důvodu, aby jsme věděli, kde se vejdeme s vozidlama, zvláště s Tatrou 815, kterou máme a kterou při zásazích používám. Tak mám tady vedle sebe navigátora, který má mapu, máme tady GPSku a vlastně podle gradeů se a víme přesně, kam máme jet. Pokud se dostaneme mezi nějakou skupinu lidí nebo mezi nějaký dav, tak je lepší nevystupovat, zůstávat v autě a co nejrychleji se z toho místa dostat a dělat unikové zóny. Ale pak už je potom na snadě obezřetnost a mít oči na šťupkách a prostě teď co nejvíc opatrně. Je to asi 14 dní, tak tady skočili na projíždějící německé vozidla granátama, že je zde doporučeno jezdit ve třech vozidlech s helmama. No jinak tady na Vajletil, to je to asi rok zpátky, tak zautočili s tím RPGčkem nebo čím střelou a pak to zabili jednoho, jsem dovozel, kdo to byl, Holanďan, myslím, že někdo z Holanďanů nebo ze Švédu, nevím teď, co to bylo za národnost. De facto, tohle to je asi jedna z nejrizikovějších zón, potom ještě Chicken Street, kde byl vedený útok proti veliteli ISAF. Tak v podstatě zde můžeme vidět zbytky munice, poničení. Tohle jsou 82 miny do minometu. V podstatě tady tohleto, co vidíte, tak to jsou zbytky po vypálení. Každý způsob ničení munice je nebezpečný, protože nikdy nevíte, nemůžete vědět, jestli vám to hoření nepřijde v deflagraci a následně v detonaci. Tohle zrovna by mohly být české rakety, protože šablonování tady je nečitelný. Šablonování je nečitelný. V české armádě jich bylo spousta a pokud se prodali, vám nedokážu říct. Je to nepříjemný pocit a nesmí se prostě nesmí si připouštět negativní důsledky, co by se mohly stát. No. Prostě
snažit co nejdřív se z toho místa dostat. No a jsme u zácpy. Na místních lidech je vidět, že jsou tou válkou celkem jako zdeptaní, nebo ne ani tak zdeptaní, jako spíš asocializovaní, že už si na to zvykli a jediné, co je zajímá, jak přežít a že nějaké politické mínění ani nebo chápání věcí nemají nebo spíš nechtějí chápat. Takže ten konflikt je nějak nezajímá. Pokud by byl nějaký problém, je možno se spojit prostě s officem naším a je možnost vyžádat podpory vrtulníků nebo jiné zabezpečení. Jo. Ta podpora těch vrtulníků tady dělá strašně moc. Abych řekl, že jsou to mašinky, které nám zabezpečují klidné spaní. You fly here with a other kind of feeling. You are doing something what you are trained for, and finally you can do it. The Dutch Air Force, you are trained to equip such kind of helicopter. So yeah, you have all the weapons on board, but it's more to prevent, to protect yourself than do any harm to the people here. So when we fly here, we feel secure. We feel because we always fly with two helicopters. So we feel secure and normal. When we fly our reggae mission and we see a compound or a weapon cache where there are weapons still stored, we will tell that to headquarters, and headquarters will contact the Czech EOD team to get rid of the weapons. Tohle cvičení simuluje vlastně oheň na palubě Apache. To znamená, že musí vyjet první požárníci, uhasit oheň. No a my tam musíme být do těch 5-10 minut, aby jsme byli schopni zajistit ty rakety, vlastně na které jsme byli procvičení, a aby nedošlo k žádnému výbuchu a následnému poškození jak vojáků ISAF, tak vlastně zasahující jednotek kolem. I trained the Czech EOD myself that if we will have a crash somewhere in the neighborhood or here on base, that they know how to secure our weapons and what are the danger areas of our weapon systems. Tak náci byli úspěšní, tak na některé nedostatky naštěstí ne z naší strany. To bylo úspěšný, vlastně zajistili jsme zbraňové systémy a v případě zranění těch pilotů, tak by vlastně medici mohli zasáhnout, kdyby byli na místě. Takže je to přesně, jak kdyby to bylo ve skutečnosti, prostě cvičit se musí a tady vlastně jenom na cvičení se odhalí veškeré nedostatky, které můžou nastat. To znamená, že klekne baterka vysílačky, automaticky není spojení, že jo, doktor se splete na trase a tak dále. Takže všechno je to opravdu dobrý dělat takové cvičení a člověk musí zůstat neustále ve střehu, aby byl schopen tady pomoct a udělat to, co má. Samozřejmě, že to není jako v republice, kde jsme zvyklí vyloženě na českou stravu. Tato strava je spíš taková mnohonárodnostní. Hodně salátů, různé směsi, Čína a takovéhle věci. No. A vaří tady, myslím, že to jsou Filipínci. Já si dávám dneska kuře. Podle mě je to s nivou a nějaké pečivo k tomu, citron, džus. No, tak dietka. Mě je přes 30, já se musím hlídat. Na chuťce.
Tady jsme v prostoru, kde byly ruský kasárna, to je války proti Afganistánu vlastně. A to už je teďka v Rakovišti, co jsem podle všeho natáhli už místní. A i to jsou pozůstatky to, co tady zůstalo vlastně po sovětské armádě. Podle mýho názoru už tady žádná munice nebude, protože místní jsou velice schránčiví a co se týče munice, tak asi si dělají zásoby. Takže tady by mělo být bezpečno a je to vlastně prostor, který je prověřený a používá se i k výcviku, takže tady by nemělo být nic. No, českýho hlavně, to nevím, jestli technika, ale je tady, určitě se sem teda vyváželi, ještě tenkrát, když to šlo, tak proti pěchotní miny, no. Tadyhle raketomet Grad, pěkný. No, tady tohle z toho raketometu se používají ty teďka rakety na ostřelování Kábulu a podobných distancí vojenských. Tady je fascinující právě ta domorodá architektura. Když se člověk podívá, tak všechno má svý místo. Jo. Támhle kousek zahrádka, tady chlívy, tady ubytovny pro lidi a de facto velká vysoká zeď a tady je to moje a sem nikdo nepoleze. Škoda, že už tady nikdo nebyl. ماشینک اینجا اومدیم فاصله ما از کپس هستیم خب اونجا نه سرپناه داریم نه دیگه داریم نه دیگه داریم نه زمین داریم او منطقه ما نمتر به سرواری هسته که بریم اینجا توفنگ بازی است امنیت برقرار نیست که ما بریم در منطقه خود بشینیم حالا دیگه نمیفهمم که چی رقم کنیم همسایه تو بین سخت است همسایه تو بین سخت یک روز می یگدم همسایه تو بی برای تو چیز کنه دو روز چیز کنه دیگه بعد نمیمونه که خو این مردم از مردم پلیس است در دیگه کی بگوی که کی است یک وقت با یک پهلوان یا با یک چیزی بعد دعوت کرده باشی که از اون قدرت علی داده سر کامره و سر وټر دخصی سے پدرا چي سي راي معلوم نه درو رمغم داسي ګريختي و یو ځکه هم سايتو کومکړبل ځکه کومکړبل ځکه کومکړبل اخر په تو تل جنگ نه چلا نه زاینه لرو ټول مالی jsou 4 roky a klukovi jsou 2,5. Myslím si, že jim to moc nedochází, tak nějak kde taťka je, ale vždycky, když si voláme, tak už se těší, až přijdu domů. To je takový pozbuzující, prostě vědět, že se budu mít kam vrátit potom zpátky po misi. Žena je z toho smutná, v podstatě se nedívá ani na zprávy, ani nekouká do novin. Bojí se o mě a těžko jí vysvětluji, že dělám práci, kterou umím a že se mě nemůže nic stát, takže nezbývá než, aby se s tím smířila a ještě ty 4 měsíce počkala, než se jí vrátím domů. Vyjíždíme z Oskar Brava. Force Protection právě vyjíždíme z Oskar Brava, příjem. 112, já to rozumím, díky. Zlikvidovat nalezenou munici. Je tady letecká Puma AO 2,5. Je to, dá se říct, submunice, je to kontejnerová střela. Jeden problém je nehýbat s tím, protože je v tom rozněcovač fungující na pohyb. Respektive na náraz, velice náchylný. Potřebuju jednoho chlapa za budovou, aby samozřejmě zabránil průchodu osob. Jednoho chlapa k muničnímu skladu, aby ho tam, kdyby chtěli sem někdo jít, tak by jim to zakázali. A obrněnou techniku na křižovatku, aby tam nemělo co projet. Spěšná vzdálenost
500 metrů. 500 metrů. All station, all station. Control explosion. 4, 3, 2, 1, 0. Já si myslím, že to není zbytečná mise tohleto, že to je velice užitečný jak pro vojáky ISAF, tak i pro ty místní, kde opravdu ta munice, co tady je, tak se to může zlikvidovat. Protože ty miny, to je jedno velké nebezpečí a tak, jak to říct. No prostě určitě ta mina vlastně ohrozí to život a to dítě nebo kdokoliv dospělý se na to může zmrzačit, takže z toho života má prd, no, tak aspoň jim pomoct tímhle tím. Musím říct, že teda jsem překvapený, že v tomhle malém kolektivu, co jsme zatím vlastně už pomalu 3 měsíce tady, v těch 15 lidech, jako je to zatím fakt dobrý kolektiv a není tady nic, nějaká velká ponorka ještě ani nebyla. A takže furt tou dobrou náladu to tady řešit a pomáhat jim vlastně tím, že se tady dělají ty sportovní dny a vlastně odreagovat se s nima, no, aby mě přišli na jiné myšlenky a nemysleli jenom na to furt, že jsou daleko od domova, že nepojedou domů teďka 6 měsíců a prostě furt jim dávat tak nějak tu pozitivní myšlenku do hlavy. No. Proč jsem se rozhodl na misi? Si myslím, že je častá otázka. Samozřejmě je tam velká finanční motivace. To si myslím, že spousta lidí to zakrývá, ale myslím si, že je to jedna z těch nejvíc motivujících věcí. A samozřejmě pro například pro ty pyrotechniky, já pyrotechnik osobně nejsem, ale pro ty pyrotechniky si myslím, že z hlediska zkušeností vlastně to, co se v České republice naučili v armádě teoreticky, tak tady si myslím, že to prakticky si myslím dost dobře využijou. Ten obvlek váží takovej 20 kg dohromady. Tam jde spíš o to, že to je neprodyšné a že ta látka, že když je prostě horko, tak člověk se v tom poměrně rychle spotí a je to takové, proto ta obsluha je členěná nebo školená ve více lidech, aby se ty lidi mohli vystřídat, proto teď se do toho oblíkají. No. Lávka se používá k urychlení vyproštění zraněného z minového pole, anebo se v tom minovém poli urychleně nebo rychleji někam dostat. Ta obsluha je vyškolena na to, že od místa jakmile přijede do mín na místo, tak ta lávka musí být do 10 minut vybalená a musí začít prostě tahle práce, kdy se začíná skládat tyto jednotlivé moduly a postupuje se k tomu letadlu. Teďka prověřujeme jenom pod CM zbývající prostor. Protože ten díl už v podstatě by byl moc dlouhý, tak on musí prověřit prostor a buď se to prověří asi to na jednotlivé stopy, aby nestrácel čas, aby se mohl k němu dostat a z toho letadla ho vyprostit. Hodně je to nebezpečné, ale je to naše práce. Tak manželka jako moc nadšená nebyla, ale na druhou stranu to chápala i z toho pohledu, že pochází z vojenské rodiny. Vlastně její táto byl voják z povolání, takže tak nějak ví, co to obnáší tady ta práce. A musím říct, nebyly žádný problémy, prostě to pochopila, vzala to jako hotovou věc a postavila se k tomu čelem, takže tak já mám i o starosti míň. Jsem tady tak nějak v klidu. Na druhou stranu, tak nějak jí dávám ty informace, že to tady je v klidu, že jo, takže kdyby tady cokoliv bylo, tak zase nejsem z těch, co by to tajel, aby pak náhodou někde nevyběhlo v televizi, že se tady po nás střílí. Tak aby neměla hruzu, tak radši dopředu, že člověk musí tak nějak uklidnit, že tady je klid a tím to jde.
prospěch to určitě má, protože po letech válčení v této zemi, vidíte, jak to tady vypadá, tak si myslím, že zase po dlouhé době tady mají lidi klid a mír a mají možnost klidně pracovat, spát a tak dále. Beru to jako službu České republice, beru to službu lidstvu. Dívám se na to tak, že někdo to prostě dělat musí. Musím říct, že i jakož jsem voják, tak i mě to trošku jako po té osobní stránce zahřálo, že se můžu jet vlastně do takovéhle mise, vlastně do takovéhle země, kde jsem v životě nebyl a asi bych se ani nepodíval normálně. Takže jako, a pro mě je to veliký zadostiučení tady být.